Čus, Švrika, a dneska už Švrika z našeho Minecraftu byl se Smaky. Čusí. Dneska tady máme lidi mapu, která se jmenuje Nerf or Nothing. Je v podstatě o tom, že my tady budeme mít dneska spojený Minecraft s Nerf Gunama a budeme tady v podstatě procházet různýma levelama se speciálníma zbraněma, které jsou upravené právě podle toho, aby to vypadalo jako i do Minecraftu. Vypadá to opravdu dobře, já jsem strašně zvědavý, jaký to bude a hlavně ta mapa je zadarmo. Takže si lidi mrkněte určitě na tu mapu, pokud si to budete chtít zahrát. Prostě nic vám to nesebere. Můžeme se do toho asi Maja Fera vrhnout. Tady vlastně v podstatě musíme jít do těch dveří. A to se nám úplně komple... Oh! Wow! To vypadá fakt hodně dobře pro... Co? Shiny, isn't it? Vidíš to? Takhle nebudeme chodit. Vidíš, jak, já jako doufám, že taky takhle chodit nebudem, ale on nám to ukazuje teda jako tady ten prostředek, což trošku jako nechápu proč. Já spíš nechápu, ne postavám furt tak divně. No on nám to jakoby ukazuje různý lokace tady v tom lobíčku jako, to chápu jo. Tady máme teda practice, máme si teda asi nejspíš nejdřív jako zajícem a má se nějak zkusit teda střílet a podobně jo. Ježíš, to je slepet. Jo, máme zbraň. Jo, ježíš. To je top! Jsi se jako budem jako střílet jednou. Slepicema, jo? No jakoby ono, jako vystřeluješ právě nějaký ty molitanové šipky, které jsou právě pomocí nerfe. My jako střílíme pravým tlačítkem. Jo. To je divný. Jako je to zvláštní, a hlavně jak se to přebíjí, co to je za blbost. No, ježiš, to mi nepůjde. Tohle vypadá jako fakt hodně zajímavá mapa, lidi, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like, teď zakoukám, že budeme dokonce mít nějaký parkour. Mrkněte se na náš percovat v popisku videjka, anebo se mrkněte na náš, nebo Instagram, hoďte mi tam follow. Nicméně, pokud byste chtěli pokračování z té mapy, protože já si myslím, že dneska bychom to neměli dotočit úplně až do konce, protože ta mapa je fakt jako docela velká, je tam docela dost levelů, tak pokud byste chtěli další pokračování, tak hoďte like a napište nám to do komentářů. Maky, jdem na to, musíme teda sestřelit nějaký ty targety, střílíš je? Jo, všechny. Jo, já teprve teďko jsem si to uvědomil, až u toho prvního jsem byl jako v podstatě hrozně jako blízko, jo, takže jsem to nestřílil, tamhle ten vzadu v dálce, jo, mám ho, teď už tady máme i parkour, takže se vždycky musím zastavit, Maky si spadla, jo. Jo, jak se mám dostat tady, jak já se mám dostat tady. Ty v tom plaveš? Dobře, zkus to, ne, běž zpátky, úplně zpátky běž tam k tomu a tam máš jakoby mostík nebo žebřík nějaký. OK, tamhle, jasně, se střelím to. Já budu pokračovat dál, jo. Co pak? Já jsem se spadl. To si jak srandu, ne? Já. Vůbec jsem teď nespadl. Ty vole, už zase. Maky! Já neskočím na ten druhý. No pozor, tady se to teďko hejbe. Já to teďko nemůžu dát, jo. Takže doufám, že se těšíš na to. Že Majek, mám běž vylézt? Co s tím žebříkem je? Počkej, vylez nahoru? No, dobrý úkol, že jsem vylezl nahoru. Ježišmarja, to začíná být trošku jako víc chaotický, no. Tamhle další target, takže 12 ze 17. Teď tady máš pohybující se targety, co to je? Počkej, sestřel to, jasně, tady. Ještě jeden? Ne, teď mám 16 ze 17, mám tady někde nějaký poslední, ale... Ten je kde? Je, Maky se sem už dostala konečně. Já nevím, kde je ten poslední, takže já prostě jdu dál. Teďko jim doufám, že mi tady jsou, že toto... Nejde si, jo. Ho nedal. Kurňa, kde jsem ho nedal? Do hajzlu, já nevím, kde... Já tam budu dřív! Ne! Teď mám, já mám furt 16! Boom. Kde je ten poslední, kurňa? Počkej, tak já jdu zpátky, nebo já nevím, jako, co mám jako ličku dělat, protože nic jiného mě jako nenapadá. Tak já nevím, dáme ten? Ne. Ne. Já se to vykašlu, bože. Musím jít vážně jako jídle trapnej čas. Jo, on je tady. Ten jsem nedal. Dobrý, už jdu zpátky, jo. Dobrý, koukám, že ty si, Maky, už tam můžeš vybírat nějakou zbraň. Už mi ti tam ukazuje pro nějaký blaster shop, pre, jo. Tak to nevím, počkej, to no, se no, no, máme tam, jo, napsalo, jo, že vidím, se máš vidím, vidím, dostat vidím. Do nějakého obchodu. Jsem tady. Pěkně dobrý. Trapný. 2:20, no. Ty zombíci, jak tady sportujou, protože proti těm zombíkám budeme potom bojovat. Dokonce se jako tady užívá, dává si kafíčko. No nic, jdu taky do toho shopu. Jsem zvědavý, jak to teda funguje, jestli si jako v podstatě budeme jako vydělávat peníze. Wow. Co to je za zbraně? Ty tě máš dokonce i torovo kladivo tady máš? Co jsi to koupila? Jo, ty jsi to koupila jako, my máme společný prachy. Nevadí, no. Můžeš mi sakra říct, co to sakra je? To je podle mě jenom skin, ne? Já nevím. Jo? Jo, to.
Ale dobrý, máme prostě takovýhleho toho malýho, no. Stěhuláka, ano. A pak tady máme dokonce Ender Draka, nějakou jako miniganu, maky 5000 nerfbaků. To ti říkám, wow, že prostě chci tuhletu zbraň potom. A nebo dokonce si tady máme potom, můžeme koupit i nějaký dart kapacity, to je jako, že v podstatě budeme mít asi víc těch šipek, nevím, to se o, to asi by bylo taky hustý. A tady můžeme jít nahoru? Ne, nemůžem, já jsem si myslel, že jo, škoda. Nic, ale, tak pojďme se teda vrhnout dál, půjdeme teda tím směrem a jdeme teda si dát arénu, ježišmarja. Okej. Dobře, jdeme teda rozstřílet a já se jenom kouknu, tady si dokonce máme dát jakoby difficulty. Expert, beginner, intermediate, dáme jaký normál. Asi rozhodně, ne, začátečník, ne, ty vogo. Ne, no dobře, no, tak dobře, si dáme na začátečník, ne, dobře, tak, ať dostaneme více peněz. Tak, jde to, jak to otevřít? Mám dát tohleto? Continue progress? Haló? Otevři se! My musíme tam zvolit maky tu arénu, hele, overworld, OK. Nether. And, počkej! A pak je Nerf Arena ještě poslední, tak dáme Overworld, jo, pojď sem. Ježiš, a ten Nether vypadá velmi pěkně teda, jo. Hele, Overworld to je základní arena. Ty jo, tak to je hustý, jak se to hned změní. To je fakt strašně pěkný. Takováhle animace? Cool. Ježiš, hele, promiň, ale na to, že to je zadarmo mapa, tak to vypadá nádherně jak sviň. Ty, já čumím. OK, tak jdem na to. Ježiš, jak to se portlo. A ta cutscena hned, tyjo. Maki, jsi připravená? No, v celku ne, protože nevím, co máme teď teda dělat. No, sestřel všechno, musíme zabíjet nemáky, jo. Všechny možný nepřátelé, tady máme creepera. Dobře, kam dál? Já chci jít vejš. Musíme to tady prostě jít prohledat. Běž vejš, Maki. Ježišmarja. Já se netrefila, tady na ní počkám. To je šílený, jak je ta arena úplně do detailu udělaná. Jo, mám jednoho. Dobře, tady máme zombíky dole, jo, tak dávej si na ně pozor. Jo, jinak, ty střely, dávej si pozor na ty střely, protože aby ti to vydrželo, protože dole, ježiš, no to vybouchlo, super, u mě, oni ti ubejvaj, jo. Jo, to se snažím, Ani. Jo, dole to máš právě napsaný, jo. Odkud vlastně jo, vidím, ty zombíci? Odsaď. Od tebe tam, od tam tuď? No, odsaď. Jenom tam. Dart pack has dropped. Boom. Někde se nám tady spavnuly nějaký střely. Boom. Počkej, já to se jdu schválně podívat. Dámo, hele, jdu to schválně sebrat, jo? Jo, dobře. Co nám to dá? Maki, získal jsi taky něco? Ne. Tak to jsem získal jenom já, mám totiž teďko 60 střel, jo? Wow! Dokonce peníze jsem dostala jsi taky? Jo, teďka nějakých 30 coinů. Tak paráda, tak to je dobrý, že aspoň se to v podstatě jako dostáváme oba. Protože kdybych to dostával jenom 30. Já... Tak by to bylo takový takem otravný ten creepři tam! Ne! Ale můžeš ty střely, hele ty střely můžeš dokonce sbírat! Jo, to já jsem vidím. Třeba nevěděl, že to můžeš sbírat, že může ten creeper furt do mě přestat narážet, bože můj. Jo, takže jsem ho spadla. Jo, já taky předtím, no, hele, tady zombík, dobrý. Další coiny, děkuju. Nevím, kolik to má... Ty náboje bych potřebovala. Tak tam, kde jsi střílela, tak tam by mělo být. Ježiš, tady máš. Pavouka. To je divnej. Když tak tamhle, jak ti to svítí, tak tam jsou, tam si zajdi. Okay, já mezi tím okay, zabiju, ty jsou za tebou, jo? Tak, dobrý, pojď. Pojď sem. Tak, stříhaj, tam, ještě. Kde to svítí? Jo, tady. Máš vidím. To? Jo. Dobrý. Boom. Ne, to je complete jump boost. Aha, ty jsi dostal jump boost, já myslím, že tam budou ty střely. Tak počkej, tak ty střely budou tam, kde jsi předtím střílela, to je tam nahoře, že jo? Zkus si tam kouknout. A už tam nejsou. Nejsou? Se despavnuli? Ne. No. Oh, skeleton dokonce už tady je, speciální. Dělej, dobrý, mám ho. Další kolo je za náma, nevím, kolik bude kol teda, jo? Zatím teda... Maki, tady mám střely, pojď sem po dolů, pojď do toho hradu. Sem. Okej, běžím. Tak, vem si je. Tady máme dokonce nějakou, nějakou páku. Hele! Teď se to zvedlo a tam se to dalo zase dolů. Ježišmarja. Dobrý, dej je. Dobrý, tamhle. Ten skeleton honem. Dobrý, tak střely si samozřejmě seberu. Děkuju. The slime. Ale každý z nich vypadá prostě úplně totálně i jinak. Co je to? Wow.
Speedboost jsem sebral, díky. Tamhle jsou v dálce maky další střely, nechceš ještě? Ne, dobrý, mám 52 v cajku. Jo, já mám taky právě celkem dost, takže taky nepotřebujem, no. Je, dávička, pozor. Se střelí, to je jaký boss? To je takový boss. Viď? Dělej, do ní. Chce mnou, to fakt lepší. Jo, jsem. Chce to lepší, potom prosím tě, zbraň si chcípla? Jo, možná do mě šli ze zadu. Jo, takhle, no, tak jo, tak já tě teda pomstím, pokud to teda samozřejmě půjde. Ne, já se respawnu, já jsem se respawnula. Dobrý, jak já jsem si právě myslel, že se už nerespawneš vůbec, no. Že až jako další kolo, víš třeba. Ne. Kurňa, kolik vás tady je najednou? What the fuck? Máš jenom jednoho. No, dík, to po mně najednou začalo střílet, to je odevšať. Ne, měl jsi tam jenom jednoho. Tak to je fakt divný. Ale zatím mám to v celku jako jde. Jo, takže já jsem celkem spokojený. Ještě tady evidentně bude zbývat někde nějaký slime, protože já jsem tady slyšel. Tady někde? Jo, hele, on je vevnitř, jo, tak já ho zničím. A to je evidentně poslední enemák tohohle kola. Jo, máme to. Myslím, že ten speed boost, děkuju. Jako dost mě zajímá, kolik těch kol tady bude. Jestli je to tady udělaný tím stylem, že kolik kol přežiješ, tak tím líp. Makým vážně, že tam budeš stát tý trampošce. Jo, to bylo dobrý fakt. Dobře. A jako, věřím ti, že jsi to užívala. Dobrý, máme už maky 1270 coinů, to je hodně dobrý. Wow. My jako docela jako jedem. Slimovský kolo. Slimovské kolo, ano, má také speciální. Dobrý, běž pryč. Mám docela jako furt ještě spoustu těch nábojů, docela se jako divím. Slimové, běžte do hajzlu. Dobrý, ještě tamhle. Tak, jeden ještě, ty jo, dávají hrozný damage, ty jo. Hele, já si pro nějaký ty náboje jdu. 32 dalších jsem si sebral, jo. Počkej, piglini, maky, oni mají nějaký kladiva. Co to je? Mě tady mají kuše, jedno jsem zabila a druhý má kladivo, ano. No, to je jak kdyby měl Thorovo kladivo, protože já jsem dokonce viděl, my si můžeme koupit nějaký Thorovo kladivo potom. Takže to jsou strašně zvědavé, jako jaký reálně bude jako to kladivo, to potom nějak musíme někde vyzkoušet. Jdu ti pomoct, neboj se, nebo tak ani možná ani nemusím, to prosím tě zmáčknem, tak dobrý, pojď sem. Nahoře ještě, tak už ne, tak jsme asi dostali úplně komplet všechny, no. Kolo číslo 8, ale já si myslím, že my budeme rádi, když přežijeme tu desítku, jako uvidíme, jak to ještě dopadne, no. Ale má odkuď, no má zepředu, po mě nějak střílej, maky, ty jich tam máš, pozor, jdu všichni po tobě. Jo, dobrý. Tak chtěl by to fakt nějakou, jako, nějakou lepší zbraň, opravdu nějakou přestává. Právě přestává mě už jako reálně bavit klikat furt neustále jedno a to samý tlačítko. Aspoň kdyby byla jako nějaká automatická, víš, jako že by furt neustále si střílela rychlejc a rychlejc, ale to si myslím, že bude ten Ender Drak, jak tam byl. Ale jako už máme jako polovinu peněz na toho Ender Draka, jo, máme 2400, on stál nějakých 5000, takže by to podle mě být problém neměl potom si ho koupit. Ježiš maky, oni tady dělají takový ty víly malý. Jo, pozor. To už jsme měli minule, jednu. Jo, já jsem ji právě tady neměl. Je, díky bohu, no. Jsou tady ale fakt hrozně originální nepřátelé, to čumím. Jako, je! Ona tady lítá furt neustále. Jo, je tady. Mami! Jo, já střílím po tobě. Defeat the sorcery of the evocation illager. No, pozor, evidentně nějaký tamhle illager v dálce. Evidentně jich teďko tady bude asi hodně na nás. Ježiš, maky, zezadu, tady je! Tě bych je hrozně moc. Tam je ta pusa taková, nebo ty knížky, nebo co to je. No, jako jak to jde ze spoda, viď? Jo, jak to má ten nějaký ten, nějaká ta jejich chvička. No jasně, ten je tamhle vepředu. Tamhle, to je on. Jdem na něj. Nebo se střelit těm nerf gunou. Ne, nebo pojď se, nebudeš mě chramstávat, bože. Kolik ještě chceš těch střel do sebe? Už. Máme to. Tak. Kolik? To je 11. kolo, jo? Tak jako přežíváme docela hodně dlouho. Ježišmarja, jsou nějaký nový zombíci! Ježiš, tady už máš úplně všechno, takový fit. Mně přijde ten jejich armor, jak fitness, no. Jako kdyby byli fitnessáci nebo něco takový. No jasně, tak oni tam ty zombíci trénovali předtím, že jo? Oni tady trénovali na to, že budou s náma bojovat, viď? Jasný, ale už tady máme teda i ty vodní zombíky, takže jo. Ty krása, jako furt se to stěžuje víc a víc a jako já nevím, jako kolik těch roundů tady nás má čekat. Jdu tam za tebou, já očekávám, jestli náhodou třeba nebudeme mít jako 15 těch kol nebo 20, ale my jsme teprve na 12 a už to nedáváme, už jsme jako pěkně v hajzlu. Dobrý, pojď ještě, pojďte si pro mě, tak skvělý. Jdu ti na pomoc, tamhle.
Oh, dobrý. U mě totiž vybouchl creeper. Aha. 13. kolo, mám tady nějakýho pavouka. Dobrý, dal jsem ho. To byl celkem jednoduchý, tam je další pavouk, že by byl pavoučí level. Zatím to na to vypadá. Ale moc hezký pavouci, jak jsou do té modrý. Právě. Další pavouci, pojď sem. Dobrý, děkuju. Hezky, kojníky z tebe. No, ty fakt pavoučí level. Dobrý, máme to. 4000 goldů. Maky, my si pak prostě musíme koupit nějakou speciální zbraň, to ti říkám, my těch 5000 ještě vyděláme. Okej. Chudně, já se na ty zombíky netrefím. Já se jich netrefím, ne! Kdo ne, již má tak skletelů, pozor taky! Bože! Já jsem ve vodě! Pozor na to! To je kamufláž, ten to víš. Jo, takhle, aha. Dobře, tamhle, máme to! Defend the village, rout the revenger, již má to nějaké ještě speciální. Co ježiš, to je? Ježiš, ten obr! Kurňa, Maki, do něj, dělej. Jenom do něj hlavně střílej. Dobrý, střílej do něj. Maki, se za mnou! Do nich je! Dobrý, pohodě. Dobře, Maki, já jsem šel na tu, na obranou linii. Jsem nahoře někde, jo? Střílej taky, neboj! Dělej, to dáme, už mají konec. Už je konec, máme ho! Ježi, a tady jsou ty illagers ještě. No tak, teď mi pokoj. Maki, mám jedno hapko! Dobrý! No tak ty jsi to teď zvládla jen tak teda. Ještě 500 coinů nám zbývá na to, abychom si koupili speciální zbraň. Já věřím tomu, že to zvládne. Maki, už tady na mě nalítává ten fantom. A tady jsou i noví zase zombíci, takový hnědý. Mají vás oranžové věci, co to je? Já dokonce jsem umřela. Ne, to by ani neříkej. Ne, žádný děkový. Já to musím přežít, musím to dát. Ne, máme to. Dobrý. 200 coinů. Máme to, dáme to, já ti říkám, že to musíme dát. Je, creeper, dobře. Neříkej mi, že je creeper kolo. Tak to má, i bacha ze zadu hlavně. Jo, tak je to creeper kolo, máky pozor. Dobrý, pozor. Křípři jsem chtěla říct. Křípři? Tak jsou asi nejvíc zákeřný, jsou rychlí a prostě vyboknou a nevím že nijak. Právě, to bude mi zaprat. Máme krásných 5000. Přesně tak, takže si můžeme koupit speciální zbraň s tím Ender drakem, moc se na to těším. Ale samozřejmě těch zbraní speciálních je tam daleko víc, jo. Oni tam jsou nějaký to kladivo teda elektrický, pak tam je dokonce nějaká ještě kuše a nějaký ještě jiný věci. No je to tam hromada, takže, hele, lidi nebojte se, další videjko z této mapy určitě bude a věřím tomu, že nějaký ty speciální zbraně si potom samozřejmě nakoupíme, jo, ale samozřejmě v dalším díle musíme taky našetřit nějaký další peníze. Maky, jde za tebou jeden, ještě pozor. Jo, ještě někde budou tři, ne. Ok, tak to, tady budou jsou, ne, tak dva, to je jeden poslední. Že by? Nás. Jo. Skvělý, 19. kolo, hele, já myslím, že na tom kole 20, pokud dáme 20. kolo, tak můžeme na 21. kole umřít, protože pro nás je to úplně totálně jako ideální počet, že nepotřebujeme už jich jako tolik dál vydělávat, nám dobře. To jako bude úplně v pohodě stačit, jo, takže stačí, když dáme 20. kolo a já budu spokojený. Ježišmarja, kolik jde tady po nás, bože můj. Teďka už hodně. No, furt neustále střílej, to hrozně okravný na tu dálku. Tohle kolo máme, tohle kolo máme. Dobrý, coiny, všechny, děkuju. Outwit Warden's Ears in Silence, it's roar. Joha, tak to je možná hlavní boss, Maki, střílej za tebou. Ježišmarja, co to je? To je hlavní boss asi. Vypadá to, že pokud ho porazíme, tak je konec. Co jsi poslal, ne? Maki, pojď na ty obrany, tady na tu barikádu. Já se tam snažím. Jo, já jsem no dobře, ještě nejsem nahoře, tak jsem tady, musíme to pořádně vochcat, ty jsi chcípla. Pravděpodobně tady jsem opravdu úplně umřela, leží tam moje mrtvola a já vidím ze zora, ne tak ne, rovnou jsem se respawnula ještě. Ok, dobrý, hele já jsem tady nahoře, on za mnou nemůže jo, nemůže za mnou, takže vlastně v podstatě ty můžeš na něj z dálky teďko střílet, viď? Co to bylo? Co to bylo, bože? Ok, takže já budu tady běhat, ty budeš po něm střílet, co ty na to? Dobře. Tady to asi není bezpečný nikde. No není no, jak tak na to koukám, dej mi pokoj! Já jdu teda zkusit ještě ten vršek, jo, ale bum, tak. Ne! Dobrý, jsem nahoře. Nenapadne ho taky skákat, že ne? Hele, aspoň nahoře, můžu... Ne, on je nahoře! On tam je! Jak se tam dostal? Já jsem zrovna chtěl říct, že si tam můžu aspoň vyhýlovat, ale vypadá to, Maki, já jsem ho tam asi zabugoval, což na to? Vypadá to tak, jinak já jsem tady
nahoře a tady je normálně jakoby v té jeskyni, že tam ještě takový wipeout a takhle. To udělaný. Fakt? Jo, jo, jo. To je cool. Dobré, hele, tak jo, zabijem ho, seberem si z něho všechny coiny a head to the blaster store to refill if you... Jasně, jasně, pokud nebudeme mít teda samozřejmě dostatek peněz. A! Je to konec? Vypadá to, že jo, skoč tam pro ty coiny. 21. round incoming. To mi neříkej, že ještě další kolo. No, ale jo. 4 enemáky. A jako jaký? Nevím, ty, ale tady to je dost velký, pojď se podívat co nahoru. Dobře, tady jsme nebyli, jo, tady mám jenom zombíky. Tak to bude jednoduchý jak svin. Ježiš, tady vevnitř, a jo. To je hustý, to je hustá lokace, prostě fakt wipeout takovej, no. Dobře, Maki, jak jsem říkal, necháme se teda zabít, jo, protože fakt už další kola opravdu jako nepotřebujeme, takže pojď dolů, nech se zabít, já vím, že nechceš, jo. Nech se zabít, od jednoho zombíka, čau. Jeden ten poslední zombík nás zabije. Dobře, Maki je mrtvá, teď zabije ještě od mě, zabiješ mě. Dělej, kámo, moc dlouho ti to trvá, ježiš, no dobře, ne, je, já zabiju jeho, protože je fakt vytáčí, jak prostě je pomalej. Já jsem se znovu respawnula. No, tak se musíme nechat zabít od jiných, hele, 12 enemáku tady evidentně máme, jo, takže, daj, hele, já mám dva zombíky, co mě teďko zabijou. Tak, děkuju, hoši, tak, děkuju. Tak, já jsem mrtvej. Ty, to je husá kacena, takhle řík, když umřete. Teď se nechá zabít Maki, šup. Tak. Je konec? Stále jim, koukám nahoru. Ne, mě to respavnulo. OK, tak nic, vlastně v, úplně vpravo je napsáno, nebo máš tam věc, že Leaf Arena, jo? Tak to schválně drž a on ti to dá, že 3, 2, 1 a jsme tam. Jo. Returning to the hub, skvělý. Dobrý, takže do toho jsme teda měli, dali jsme teda 22 kol a kdybychom si to tamhle teda změnili, tak máme nether. Oh, wow. Ten bude velmi pěkný, ale ten se necháme lidi až na příště. Pojďme se podívat ještě na ty zbraně, na ty jsem strašně zvědavý, co tady teda reálně si můžeme teda koupit. Máme tady teda samozřejmě tohle Ender Draka za 5000, pak je tady kuše za 2000, máme tady dokonce meč za 1000, toho jsem ani nevěděl, nějaký kladivo za 3000 a nějaký luk za 3000, no. Dobrý, jako těch zbraní tady opravdu hromada, takže máme se rozhodně něco těšit, dokonce i spousta rovnou těch mikrošotů nějakých jiných, že každá z nich je úplně o něčem jiném, třeba nějaký chicken za 500 dokonce, jo, takže OK, no, bude to ještě docela vtipný. Já bych to ale dneska tady ukončil, pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování z této mapy, protože ta mapa je fakt epická. Tak zatím, čus. Čus.